Bonton Film uvádí. Tati? Jste to vy? Kdo je tam? Haló? Nepřibližujte se ke mně. Prosím, odejděte. Udělal jsem všechno, co jste chtěli. Mám tu kameru. Běžte pryč. Odejděte. Já nepřestal natáčet. Nikomu jsem nevolal. Běžte pryč. Běžte pryč. Odejděte. Udělal jsem, co jste chtěli. Já nepřestal natáčet. Nekřič a toč. To. Ahoj, krasavče. Můžeš to vypnout? Nic vypínat nebudu, byla na našem prahu. No tak holky, pomozte mi.
proč musíme jít spát? Tohle je jejich oblíbené téma. Je to naše, no je tak, to naše. Pojď si se nerad přiznávám, že jsi měla pravdu a já se mýlil, ale asi jde fakt o nějakou soutěž. Slyšela jsem dobře. Říkal jsem, že jsi měla pravdu a já se mýlil. Oh, to je úžasné. To je úžasné. A ne... Vlastní děti mě neposlouchají. To je novina. Prosím tě, pomoz mi. Budu skákat, čekám na tátu. Hezky si tu sedneme. Kde se tady ta kamera vzala? Takže byla v červené krabici na našem prahu a byla tam cedulka, kde stálo blahopřejeme. A tak to asi souvisí s nějakou soutěží, do které ses přihlásila Máma a vyhrála. Máma vyhrála soutěž! To těžko. Jo, je zadarmo. Poslouchej. A to si rád nechám líbit. Dal jsem ti dvě děti, jsem na tebe moc hodná. Proč mi takhle lžeš? Ale já fakt nelžu. Proč bych ti o ní lhal? Už jsem přiznal, že jsi měla pravdu a já se mýlil, když si tu blbinu podepsala. Protože rád dostávám něco zadarmo. Tak ukaž, ukaž, pojď se. No vidíš, hele. No, to je ta z obchoďáku. Ano. Jak jsem vyplnila tu přihlášku. Ano. A myslíš, že je to ono? Počkej, víc uklízení a méně pobíhání. Kde máš sestřičku? Strejda to bude každou chvíli. Zbalili jste si pyžama? Máte Megan, zbalenou? Já si pyžamo nevzala. Máš zbalené pyžamo? Každá sebou můžete vzít ke Garymu jednu hračku. Já si pyžamo nevzala. Tak si ho vezmi. Honem, honem, honem. Skáču z postele na postel. Já vám ho nebudu balit. Holky, pomozte mi. Raz, dva, tři. Pane bože. Až napočítám pět, tak vás s ním. Co? Čtyři. Ne. Pět. Jsme na lodi, nemůžeš na nás, jsme na lodi. Naštěstí jsem žralok s nohama. A teď vás přijím. Vyhrála jsem tě? Hm? Kde ses tu vzala? Ahoj. Prohlídneme si to tady. Tak jdem. Dámy a pánové, vcházíme do kuchyně. Toto je kuchyň. Tady je lednička. Nazdár. A tady jsou moje holky. Vzpomínám si, jak jsem kdysi mýval čas si sednout tady na gauč a číst knihy. A teď? Teď? Už ho moc nemám. Nechceme nechat děti jíst s námi. Musí sedět v koutě kuchyně, kde je krmíme pouze kaší. Ale to nevadí, jsou to levné pracovní síly. A já zjistil... Jo, blbost. Vítejte v mé luxusní jídelně. Jo, jo. Tohle je moje práce. A tohle jsou věci, které mi brání v práci. Dopadl jsem tak, že musím za děti dělat všechny jejich domácí úkoly. Ale pořád nosí domů dvojky. Co to vypovídá o mně? Polečkovi je asi 10. Páni. Je to velká kočka. Ahoj, Čičí. Je obrovská.
vidíte ty měkoučký tlapky? Moc je starší než jste vy, holky. Cita nejistí čičinka, moje zlatíčko. Jo, to teda má. Most, který je postavený z diamantů, a pak jdeme ke královně. Tady jsem, na zámek. A pak jdeme... A je to královna hodná, nebo spíš zlá? Hodná. A pak jdeme sem. Jo? Ke stromům. Mm-hmm. A pak dojdeme na X. Mami, ještě nikdy jsem nic nevyhrál. Já nevím, ne, já nevím. Byla to jedna z milionů těch věcí, co v kampusu vyplníš. Znáš to, jako kreditky, nebo láhve s vodou. Jistě. Hm? Píše se tu, natáčej si hvězda. Hm? Jo, já nevím. Někdo ví, že jsem hvězda. Jo, určitě si přátelé najdu, až začne škola. Já vím. Díky, taky myslím, že jsem k zulíbání. Ne, Erikovi volat nebudu. Víš co, mami? Teď nemám chuť o tom mluvit. S největší pravděpodobností dneska večer budu dělat tohle. Jo. Jo. Povídat si s tebou po telefonu. A hrát si se svojí kamerou. Ty, kamera zadarmo. Vezmu to. Prima. Vezmu to. Viděl jsi tu kameru? Jo, kameru jsem viděl, je to fakt. Ahoj. Čím. Díky, Gary. Jsi moc hodnej. Vyhrála z... v loterii, nebo co? Jo, něco jsem podepsala v obchodáku. Nedala jsi jim číslo kreditky, nebo něco? Kdybyste něco potřebovali, zavolejte. Ahoj, mami. Ahoj. Ahoj, zlatý. Užijeme si to. Večer se projedeme na kolečkových bruslích. Táta říkal. Yeah. Už běžte, už běžte, šupí to. My už to víme, táta to říkal. Ne, než kameru ty potíš. No, je. Tak stali jste mě. Šup, šup, ahoj. Mám vás ráda. Máš dost. No. Chci tě jenom pro sebe. A neobalenou v Cheerios. To je ticho. Tak uděláme bugr. Tak jo. Dej tu kameru pryč. Chci to dělat s ní. Je ale zadek, to je zadek. No jo, tak se mi to líbí. Víš ty co? Natočím ti tou novou kamerou svůj den na kampusu. A můžu ti ukázat domek pro hosty a tak. Ne, ti jsou na týden pryč. Jo, to je hudba, mami. Taky ji slyším. Strašidelný. Možná tam někdo je. Bydlím v jejich domu pro hosty. Neřekli mi, co dělají. Co? Ne, nejde vypnout. Bože. Já nevím, prostě to nejde. Asi jsem ji rozbila. Já nevím. Ne, nejde to vypnout. Jak se ta věc vypíná? Já nevím. Obvykle se to dělá tlačítkem nahoře. Jak jsi ji zapnul? Nijak, už byla zapnutá. Tímhle by se měla vypnout. Vypnula? Podívej se do hledáčku, jestli něco uvidíš. Ne. Pořád jede? Jo, pořád je zapnutá. Tohle to tlačítko by jí mělo vypnout. Jenže nefunguje. To je divný. Budeš tu sedět a dívat se na mě? Lepší objekt mě nenapadá. Mohla bych ti dát nějakou práci. Lepší práci než uchovávání tvé krásy pro věčnost? Pane bože.
Česnekový prsty. To byla tvoje přezdívka na střední, co? Sklapni. Česnekový prsty. Počkej. Musím se vmáčknout, nechci chybět na strašidelným domácím videu. Najíme se. Tak jo. Ty, kráso. Haló? Paráda, paráda, paráda. No, tohle je parádička. Víš i ten poslední kousek koláče? Daj, mami. Pro boha, co to je? Nech toho. Tak z toho se zblázníš. Víš, jak jsi vždycky říkala, už se do žádný soutěže nepřihlašuj, tak čum, co jsem vyhrál. Co, rozbalenou kameru? A tohle chceš taky? Nebo ti to mám schovat k narozeninám? Co ty děláš? Podrž ta. Ježiš, ta je těžká. Protože je dobrá. Ne, bejš, mami, bejš. Ne, to je zase moc. Takhle je to zase moc? Co pak nekoukáš na televizi? No to jo, ježiš. A opřejeme, dostal jste se do zcela mimořádné soutěže. Jeden večer, jedna cena, jedna hra. Oh, juh. Asi je to něco jako honička. Mami, mami! Oh, to je... Kde je holicí strojek? Jaký strojek? Kde mi to, kde je ten strojek? Proč? Protože je to soutěž a já musím dělat různý věci. Jo, a jaký věci? Víš, jaká je výhra? Práce? $10,000. Na, to máš. Ne, ten špatný nechci. To je ten špatný. Co si budeme holit? Proč se všude válí tvoje kohodky? Tak to si teda chceš holit? Ahoj, jmenuji se Leonard. Není mě vidět, moment. Tak dělej. Dobrý. Ahoj, jsem Leonard a chci vám poděkovat, sakra. Leonarde? Chci, zmlkni! To je moje máma, normálně. Já nevím, normálně s ní nežiju, ale dlužím jí nějaký prachy, takže... No, zkrátka, chci vám jenom říct, že moc krát děkuju. Tak sklapni, prosím! Jen chci, abyste věděli, že si toho vážím a těch $10,000 by se mi hodilo, takže... Leonarde, dělej! Sakra. Mám pocit, že tohle je... Že dneska večer se mi bude hodně dařit, takže díky. Kvůli tomu je se to se mnou hádat. Je to blbej nápad. Přestaň se hádat a pomoz mi. To myslíš vážně? Nejseš krapet retardovaný? Jen trošičku? Jen se ptám. Jseš příšerná máma. A do prdele, ty se fakt holíš? Pane bože, pane bože. Do háje, ty to myslíš vážně? Po tolika letech budeš jako holátko. Tak za to bys měl vyhrát hodně velkou cenu. Hodně velkou cenu. Co to děláš? Tady je. Tady je, zvůnek. Musíš mi kdákat přílep, přichtu. Licou si taky? Sakra, no ty vypadáš. Nechceš mi oholit hlavu? Ne.
Ahoj, to jsem já. No, víš, promiň, jen volám, že jsem vyhrála kameru. Vteřinku? Haló? Tome? Jo? Podíváme se na film? Jo, zlato, ještě vydrž. Nejdřív tu mám něco skvělýho. Co? Další překvápko. Další? Tohle bylo na Prahu. Jako ty? Jo, myslím, že je to další část soutěže. Myslíš? Aha. Co je to? Tom a Amy. To jsem já? To jsme my. To jsme my? Natáčej dál. Proto ta kamera. To děláme správně. To jsme splnili. Drozdová 105. Tak nám asi dají ty pytle se zlatem. Myslíš? Jen hádám. A. Ještě moment. Obrázek auta. Naše fotka v obchoďáku. Co? Nevím. Ukaž mi to. Tome. To je divný. Kde je zbytek? Jsi spokojená? Ty mi to nedáš, víš? Já nic nemám, to je všechno. Myslím, že to byla jen ta kamera, víc nic. Dobrá. Co? Fakt jsi zklamaná, že jsme dostali jenom hodně drahou kameru. Ne, ne, jen jak jsi řekl, máš tu překvápku, tak jsem myslela, že nám ještě něco přinesl. Já nevěděl, co je uvnitř. Já nevím, jen nějaký fotky. Jo, vypadá to, že jsou pořízený dneska. Jo, asi v kampusu. No to nevím. Ne, určitě je to v pohodě. Zítra zavolám do kampusu. Zavolám tam zítra, dneska už se mi nechce. Proč bych měla volat Poldy? Ne. Mami. Ne, to neudělám. Mami. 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 Mami? Zavolej Billovi. Proč? Protože třeba o Natáčej dál slyšel. Myslíš, že existuje firma Natáčej dál? Co si myslíš ty? Já myslím, že když Billy pracuje v centru, nemusí znát názvy všech firm. Dobře, já mu zavolám. Bože, ty jsi paličák. Tome. Co? Vybil se telefon. To je tak těžký ho vrátit do nabíječky. Ukaž. Je hluchý. Ne, ten telefon je nabitej zlato. Linka je hluchá. Asi nám přerušila linku ta bouřka. Mami! Otár! No, šokující. Vůbec mi nepomáháš. Proto táta zdrhnul. Co je tohle?
Pane bože, jo, jo, jo. Klaunský převlek. Mám si oblíknout klaunskou masku. Jo. Já jsem Leonard, tohle je krása. Bobuju si velký boty. Určitě přiláká holky, to teda jo. Jo, pěkně, jo. Představujeme toho nejhustšího klauna na světě. Klauna Parchanta Leonarda. Tohle je teda nejbáječnější chvíle mýho života. Máti, potřebuju klíčky. Haló? Haló? Bude to porno. Tak to musela být noc. Kolový porno. Nebo artfilm. To spíš. Je to dobrý. Moc zajímavý. Hezký dům. Prosím, běžte! Co to je? Běžte pryč! Já ti nevím. Běžte pryč, prosím. Co to má být? Udělal jsem všechno, co jste chtěli. Já nepřestal natáčet. A to je zlo? Ježiši. To nic. Je to kachno. Hezký. Hezký. Tak jo, sledujete nás. My taky sledujeme. Co to má být? Fajn, taky vypneme. Správně. Dobře, co to bylo? Co? Je to... Je to? To je náš dům? Přímo tady. To není legrace. To není legrace. Volám policii. Ty musíme někoho zavolat. Počkej, počkej, počkej. Máte rádi filmy? O co jde? Co říkají?
držela tu kameru. Proč? Proč? Chtějí ti vidět do obličeje. Vezmi tu kameru a něco natoč. Řekni Sýr. Vezmi tu kameru. No, volně. Není to zábava. Já mám vážně strach. Tady jsem měl klíče. Tady jsem měl klíče. To je jedno, seru na to, co chtěj. Vezmi si náhradní. Odcházíme, naše děti. Mrkni do šuplíku. Tomé byli u nás doma a natáčeli nás. Natáčeli naše děti. Podívej se mi do bundy. Dej to pryč. Ne, nedám to pryč, budu ji držet. Řekli, že máme Kašlu natáčet. Na to, co řekli. Tomé, vážně byli u nás doma. Mě nejsou. Třeba odešli. Hlavně se zeští mě. Tome! No! Běžte pryč! Tak. Jo! Paráda! Tak to čumím. A jak jste to sem dali? Tohle je hustý. Hodně hustý. Vezma. Tak moment. Páni, vypadáš skvěle. Díky. Ale co na to řeknou dámy? Tak to nevím, asi se jim to bude líbit. Běž na dámskou toaletu a v hotelu Magnolia. Paráda! V životě jsem nebyl na dámských záchodcích. Nejsem si jistý, jestli chci to tajemství rozlousknout. Nechť tajemství trvá. Nemusím vědět všechno, nemusím vidět, co tam ženy dělají. Předpokládám, že na záchod chodí drbat a šňupat kokain. Chci učinit prohlášení. Prdím a čůrám na dámských záchodcích. A kakám na dámských záchodcích. Pardon, to je součást soutěže. Ani nevím, jestli vám to mám říkat. No a neviděli jste někde kartičku? Vypadá jako tahle. Myslel jsem si, že tu budou židle nebo gauče. A tady je mami. Thank you.
Je tam někdo? Haló? Haló? To je? Nevím. Zkus telefon. Právě jsem to zkoušela. Pořád jsou tady. Co? To ne. Před naším domem jsou vrazy do hajzlu. Musíme odejít. Amy, polož tu kameru a jdeme pryč. Polož ji. Nejdřív si promluvíme, co vlastně podnikneme, co uděláme. To mě mám děsný strach, mám strašný strach. Lásko, to nic. Dostaneme se z toho. Zatím nám nic neudělali, jenom nás chtějí potrápit. Tome, co máš v plánu? To je pistole. Jo, Amy, pistole. Co budeme dělat? Prostě vyjdeme předními dveřmi? Co jiného máme dělat? Musíme to promyslet. Já hlavně chci přejít ulici, dostat se k telefonu a zavolat policajty. Co když tam jsou? Nikoho nezastřelím. Řekli, ať to nikomu neříkáme. Tohle je špatný nápad. Ne, je dobrý. Špatný. Všechno tohle špatný, je jenom špatný. Debilní hra a my musíme pryč. Polož tu pitomou kameru a jdeme. Ne, ne. Prostě tu kameru polož. Já ven nepůjdu. Polož tu kameru. Ne, Tome. Ejme. Ne. Chci odsud pryč. Co to je? Ježiši, do hajzlu, kurva. Bože. Musíme to vzít. Počkej. Poslechneme si, co chtějí. Počet obyvatel Klaunského města. Leonard? Starosta Klaunského města. Leonard? Tamhle je prodejna aut, ze který mě vyrazili. Moje šéfová mi řekla, neodvádíš dobrou práci. Odvádíš téměř dobrou práci. No a... to jsem pro ní makal, jak nejlíp to šlo. Vypadáš jako retard. Naser si, Gary. Já si nenaseru. Nechce se mi tak to dělat, nebudu. Stačí, fakt to chceš? Jo, chci, jasně, že chci. Bezva, fakt, jo? Bezva. Musím tak to já zavřu oči. Dobře, ale hlavně, ať tam máš všechno, jo? Klid, jo, jdu. Hele, můj nápad to nebyl. Připravený? Jo, ukaž mi. Dobrý, dělej. Au. Právě o ně přišel. Tak co, jaké je to pocit? Hm? Jenže my to nechytili. My to nemáme natočený, nenatočili jsme. Vezměte to z dálky, jo? Tentokrát to vyjde. Tak připravený. Jo, díky za pomoc. Tak jo. Nemůžu tomu uvěřit, já tě fakt kopnu do koulí, vole. Zůstaň ležet. Potřebuju. Co chceš? Ty veselá kopo, Leonarde, jak se jmenuje ten idiot, který si nechá nakopat koulec, ha? Jakej? Jako ty, blbe. Jsem v hustý soutěži, ty pako. Počítej do třích cipáků. Dobrý. Co? Je tam vysílač. Cože? Co? To červené světlo je vysílač. Cože? Neodešel jsem. Omlouvám se vám. Omlouváme se.
Nemám žádné peníze. Mám nějaké šperky. Můžete si je vzít. Můžete si je vzít. Ano. Nechám tu kameru na Prahu. A můžete si ji odnést. Nikomu nic neřeknu. Slibuju. Ano. Hlavně už mě nechte být. Hlavně už mě nechte být. Nechte mě být. Běžte pryč. Prosím, běžte pryč. Tady se jezdí na bruslích a filmujou děti. Je nový dárek. Já zrovna nejsem typ, co riskuje. Vůbec v ničem. Jo. Vplížím se tam, jsem plížil. Ale neriskuju. Riskuju maximálně s jídlem. Tohle není typický večer. Obvykle jím, nadávám, pohádám se s matkou a masturbuju. Tyhle čtyři věci jsou můj život. Tohle je neočekávaný. Tak, jdeme na to! Jdeme na to! Jo! Jdeme na to! Jdeme na to! Jdeme na to! Tohle auto je křáp. Jdeme na to! Jo. Nechcete si mě vyfotit s dětma? Ne. Není na tom nic divnýho, jenom mě vyfoťte s dětma. Vypadněte, nechte moji rodinu na pokoji. Stačí, když podržíte foťák. Dobře, výborně, dobře. Držíte? Držíte? Jo. Tak, máte to? Jenom dejte pozor, ať je tam tohle, jo? Máte nás tam? Dobrý. Máte nás tam celý? Dělejte na peřský postoj. Buďte na peři. Hezkej úsměv! Cír! Kolik jich tam je? Netuším. Vidíš něco? Ne. Co si počneme? Zůstaneme v kuchyni. Dobře. Zkontroluju to vzadu. Mám strach. Zkontroluju to vzadu. Zůstaň tady. Spojíme se bez s někým. Bez telefonu nebude fungovat. Co chtějí? To nevím. Tome. Zůstaň tady. Už. Zůstaň tady. Buď opatrný. Tome.
Nechoď sem, drž se dál, Amy. Co se děje? Prostě sem nechoď. Co se děje? O bože, ne. Zabili pulse. Ne. Co se to děje? Kdybyste o něho vyhodili z okna. Já nevím. Jdeme, pojď odtud pryč. Nechali nám tu pásku. Ben, poslechni, maminku. Bročku, myslím, že to zvládneš. Lidi ti budou mít rádi, uvidíš. Jak se můžeš strachovat? Jsi tak milá. Mám ti dát k telefonu tatínka. Kéž bys neodjela tak daleko. Bet, jen tak něco nevyhraješ. Měla bys zavolat policii. Bet, poslechni, maminku. Bročku, myslím, že to zvládneš. Lidi ti budou mít rádi, uvidíš. Jak se můžeš strachovat? Jsi tak milá. Mám ti dát k telefonu tatínka. Kéž bys neodjela tak daleko. Bet, jen tak něco nevyhraješ, měla bys zavolat policii. Poslechni mě. Jestli zavoláš Erikovi, začne všechno zase na novo. Kašli na něj. Nechci se na to dívat. Nemůžu se na to dívat, Tome. Byl to jen chlapec. Amy, oni nás chtějí jenom trápit, nic víc. Jen nás chtějí trápit, vyděsit. Co to je? Já nevím. Bože, kdo to dělá? Nebože. Viděl jsi? Nevím, Amy. Nenajdeme to. Někde musí být stopa. Mám otevřít? Já nevím. Co když to bude stopa? Thank you.
Prosím, běžte pryč! Co chcete, abych dělala? Co? Natáčím, vidíte? Dělám, co jste mi řekli, prosím! Proč mi to děláte? Všechno nejlepší k narozeninám. Líbí se ti? Mám pro tebe dárek. Už se nemůžu dočkat, až ho otevřeš. Kdo jste? Vybral jsem ho speciálně pro tebe. Stačí natáhnout ruku a zavřít oči. Pojď si pro tu krabici. Pojď si pro ní. Pojď si pro tu krabici. Pojď si pro ní. Pojď si pro tu krabici, pojď si pro ní. Pojď si pro tu krabici, pojď si pro ní. Pojď si pro tu krabici, pojď si pro ní. Pojď si pro tu krabici, pojď si pro ní. Pojď si pro tu krabici, pojď si pro ní. Pojď si pro tu krabici, pojď si pro ní. Pojď si pro tu krabici, pojď si pro ní. Pojď si pro tu krabici, pojď si pro ní. Pojď si pro tu krabici. Pojď si pro ní. Pojď si pro tu krabici. Auta. Prosím, nenuťte mě k tomu. Prosím, nenuťte mě k tomu. Já už to nechci dělat. Já už to nechci. Prosím, nenuťte mě k tomu. Já tu krabici nechci otevřít. Já tu krabici nechci otevřít, prosím, prosím. Můžete přestat. Můžeme přestat, prosím. Dost.
10 minut. Nebo zvlášť, 10 minut? Se žere jejich dcerůnky. Co? Co vůbec chce? Kurva! Co od nás chcete? 10 minut, 10 minut, 10 minut! Myslí to mé, co chtějí mysli? Oni nám to poví. Měli by tu Adam. Auto, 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 auto! Nahoru! Co? Nahoru! Nebo zvlášť, žere se žere jejich dcerůnky. Už znáte odpověď, chlapci a děvčata. Už jste vysledovali z toho. Zvedněte kaštěvu a přečtěte si nám obědu. Usmějte si. Rychle, rychle, rychle! Rychle, rychle, jde, rychle! Je tady? Je tady? Jaká je adresa? Drozdová, Drozdová, Drozdová 105. Večer, paní Dekasko. Ahoj, můžu pro vás něco udělat? Jo, dal bych si váš nejlepší dort. Všechny jsou dobré, stačí si vybrat. A tak, co třeba? Bílý dort s červeným zdobením a světem uprostřed. Fajn, a jaký svět? Zajímavý. Nevím, kde jsme, nemám páru, kde jsme. Nic nevidím. Vidím úplný hovno. Oni, jeď, oni! Tak na něj zatrop, sakra, kolik času nám zbývá. Zbývá tak 7 minut. Je to dobrý, je to dobrý, je to dobrý. Dobře, vidíš? Zatraceně to, Mety, nevíš, kam jedeš? Jedu tudy a pak zahneme doprava. Pozor, před námi je auto, před námi já je vím. Auto. Jste očekáván jako čestný host na adrese Drozdová 105. Kde to má vej? Netuším, kde to je! Teď
vůbec nejsem šťastný klaun. No teda nejsem. Bezvá, díky! A odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky věků. Počkala. Bože, udrž. Já to ověřím, jo? Buď opatrný. Budu. Znamenat. Co se tu sakra děje? Drž se u mě. Počkej. Hlavně mi slibte, že to nebyl jenom hloupej vtip. Prosím, ať je to skutečný. Klaun s donáškou dortu? Už je tady. Tome! Pomůžu ti, to nic není. To hajzlo. Mami, podívej se na nás.
Haló? Kdo je tam? Je tam někdo?
českém znění. Svatopluk Šuler, Kristýna Jelínková, Filip Švarc, Jan Rimbala, Renata Wolfová, Pavel Vondra, Tereza Martínková, Miroslava Součková, Ludvík Král, Adéla Nováková, Tereza Těšitelová, Antonín Navrátil, Zdeněk Mahdal a další. Překlad Zuzana Pelíšková, zvuk David Pavlíček, produkce Miroslav Vytvar, vedoucí výrobního štábu Zdeněk Mahdal, dialogy a režie Veronika Veselá. České znění ve studiu Pro Time vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska.